Ahoj, já jsem Holtryska a vítám vás u mého dalšího videa. Dneska tady máme další video z hry OMSI 2 a pojedeme pražskou linku 205, která vlastně spojuje Komořany a Družnou. Je to teda v Modřicích, Praze 4. A je to teda polofiktivní mapa, takže nejsem z Prahy, tak nevím, co tady všechno je podle reálu a co je tam domyšlený podle autora. Ale můžu říct, že autor je v pohodě, psal jsem si s ním a je to fakt v pohodě týpek prostě. Takže když bude nějaký problém, myslím si, že není problém, abyste mu napsali. Dneska tak mám teda autobus, který jsem tady v OMSI celkově ještě nikdy neměl ve videu, a to je klubový autobus. A je to autobus B961 Karosa. A vypadá přesně takhle. Za náma akorát přijel další spoj. My máme totiž za minutu odjezd, tak přijel další spoj. Nevím teda, jestli tady to má být opravdu taky bílý, to nevím, ale to jsem nějak jako nehledal už. Každopádně funkci to jako nějak nemá to vliv na funkci takhle, takže autobus jako může doporučit, autobus je fakt úplně libovej. A samozřejmě mapa taky. No vlastně, když si to vezme, tak je to jenom ucvaknutá 52, nebo jednička, teď nevím, co to je. A dodaný vlastně konec tady z toho obohacený o jedny dveře. No, ale můžu říct, že jako, co se týče jízdní vlastností a tak, tak je to jako fakt dobrý autobus. OK, takže máme 23 minut, vteřin do odjezdu, tak už to nastartujeme. Akorát mi tady trošku blbne hlášení, musím to zmačknout třeba dvakrát nebo třikrát a pak už to zahlásí. A tady v tom vypolu tak mám vždycky úplně jednu zastávku, než má být následující. Mám třeba v obědnu nebo o dvě navíc. A až u koneční, tak mi to funguje. Nevím, je to tady takový divný. Na té mapě, kde je 205, 235 a 219, to funguje tak, jak má, no. Takže tady to trošku nefunguje. Máme odjezd. Tak jdem. No, jinak s kloubákem jako já moc často nejezdím, takže možná jste si všimli v mých videích, že jsem zvyklý to rozjet i do zatáčky, ale tady jakmile to rozjedu do zatáčky, tak je docela problém, protože to pak nejde uřídit zpátky, ten zadek potom lítá sem tam, jakmile to strhnu na zpátek. Což mi trošku dělá problémy, protože, jak říkám, jsem zvyklý to rozpálit i do zatáčky. No. Tak uvidíme, jak to bude s tím hlášením teďko. Tady jsem trošku zmatený, tady nevím, jestli mám dávat blinker doprava nebo doleva. Jsou situace, kdy se to dává doprava v týhle, tak já nevím, no, tak já to dám doleva. Tak nevím, uvidíme, no. Tak schválně, první pokus. Za jak dlouho to zahlásí? No, nic, už by to hlásil normálně. Tak schválně, druhý pokus. Tak už by to mohlo zahlásit. Příští zastávka, cukrovar Modřany. Příští zastávka je na znamení. Hledajte se, já teď to hlásím pomocí kvéčka na klávesnici. U tamtý druhý mapy v Prahy, tak tam se to nedoporučuje, protože by to mohlo blbnout, to hlášení. A má se to dělat přímo na tom mipolu, tou nulou. A já když to tady dělám tou nulou, tak mi to nehlásí skoro vůbec. A když už tak fakt spožděně a úplně nesmyslně. Že mi to třeba hlásí úplně zastávky, na který jsem byl a pak najednou v zastávku dál. A když to hlásím kvéčkem, tak mi to zase hlásí úplně bez problémů. Tak jako já nevím teda. Tak každý autobus to má fakt úplně jinak, no. Jo, tady se to bude možná trošku víc lagovat. Protože, hele, Gamekeeper, to je cože? Viděli jste to v Gamekeepers? Tam je Syneček a ještě někdo, teď nevím kdo. YouTubeři český. Tady se to bude možná trošku lagovat. Kdo pracuje trošku s editorem nebo se tady v té hře vyzná, tak ví, že je to vlastně mapa vždycky rozdělená do nějakých úseků. Je to z toho důvodu, že aby třeba teďko, nebo když jsem na začátku, že jo, na začátku mapy, tak aby mi nemusel načítat, jaký auto teďkon projedou právě na koneční zastávce třeba, jo. Tak aby to nemusel načítat, tak má vždycky načtený nějaký úsek jenom. No, jenomže tady těch úseků je víc a načítáme to jako docela dost dlouho někdy. Takže to se vám mluvám. A hlavně ten klobák je docela náročný, to můžu říct. No jinak samozřejmě opět jsem zapomněl, kdo viděl minulý video, tak ví, o čem mluvím. Opět jsem zapomněl to přenastavit, jo, takže to mám nastavený, jako když normálně hraju. Ne, jako když točím. Tam je další kolega, tady nám stojí nějaký týpek zdár. Ale má cenu svítit, už asi ne, co? No, už asi ne. Už nemá cenu. Tak, tady máme kolegu, zdár. Ahoj, ahoj. To nechápu, já nevím, proč mají ty karosy tam operativní zálohu danou. Když nejezdí na mají 205, no. Jinak, kdo by měl problém se spuštěním tady té mapy? Tak já jsem to nějak pořešil, já jsem vlastně měl taky problém, že jsem mi načetla jenom
takový bílej čtverec, prostě, kde má být autobus, tak tam jsem mi načetl jenom bílej čtverec. A vlastně vzadu tak byly úplně normálně vidět baráky, auto a silnice, tohle všechno. No a ten autor vlastně tak tam píše v těch PDFkách, že musíte mít... Pro Modřany. Příští já to nechám zahlásit. Nádraží Modřany. Já nemám rád, když mi to tam povídá do toho. Že tam musíte mít bezpodmínečně tu druhou mapu Prahy a rozhodně ještě musíte mít mapu Štětín. Já nebudem polsky, takže tam je to nějak Štětin nebo nějak tak, nevím, já fakt nebudem polsky. Prostě Štětín, když se to tak vezme. A právě dal nějaký soubory tam ke stažení, jakože když ty mapy nemáte, není problém, že vám tam ty soubory dá, které chybějí a je to. No jenže já jsem na ty soubory dal a bez tak mi to nefungovalo, takže jsem si musel přímo ten projekt Štětnictně stáhnout. Takže kdybyste měli problémy stejně jako já, že prostě tu mapu pustíte v pohodě, ale v místě, kde má být autobus, tak máte prostě bílej čtverec, tak si fakt stáhněte tu další mapu Prahy, což myslím, že je AFG Prague City Bus druhá verze, takže 2.0. A ten projekt Štětín to měla být 4.0. Takže to, když si stáhnete, tak by vám to mělo bez problémů. Protože opravdu mě to teďko nejde a předtím to byl fakt problém s tím. Přibrzdíme. Tady se mi líbí ty tramvaje, které jezdějí. To udělal hezky. To můžu říct jako, že jo. Počkejte, nepřijel jsem zastávku, které teď kecám, a to ještě zvládnem. Myslím, že ne, myslím, že jsem to dal. Tak. Patrně to projedeme. Dobré, tak jo. No, v příštím díle, tak si myslím, že bychom mohli jet na zpátek. Oh, sakra. Že bychom mohli jet na zpátek. Nějakou tu linku. To bych možná vzal i Sorku, protože tady mám i hlášení na ropit jako hlášení. Sakra, co děláš tím? Hlášení ropidů, takže bych tady vlastně mohl mít Ariváckou normálně. Nádraží Modřany. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka, obchodní náměstí. No, že by se měl možná se Sorkou, no, CNkem. Nikdo nejede, no. Oni už nastoupili, to je zase na jiný spoj. Jinak mapa se vlastně dá naučit jako ta trasa úplně bez problémů. Já jsem měl každý ten směr asi dvakrát dohromady s navigací. A teď tak už to dávám úplně jenom bez navigace v pohodě. Takže to jako není problém se naučit, no. Je to teda jako takový složitý někdy na křižovatkách, že jako je jich tady dost v některých místech. A v některých místech jezdí jenom autobusy a v některých zase jenom auta, že jo? Ale dá se to v pohodě naučit. Tak, pojedem. Tam potom bude taková blbá zatáčka. Do té jezdím nerad, protože... Jak jsem velký, jak je to dlouhý ten autobus, tak se mi to špatně vybírá, že tam jde auto proti mně. No jinak mi když tak mi klidně můžete napsat nějaký další mapy a další autobusy, s kterými bych chtěl jet a jaký linky bych chtěl teda jet. Mám tady ještě teda ten projekt Štětín, když jsem se ho stáhnul, tak ho možná pojedu. Ani nevím, jestli mi ta mapa funguje. Obchodní náměstí, příští zastávka na Havránce. Tam ani teda nevím, jestli mi ten autobus nějaký nebo ta mapa bude fungovat toho Štětína, protože jsem to nikdy nejel, že jo, tak nevím. Ale vzhledem k tomu, že ty objekty, které jsou použité tady z té mapy, tady fungují, tak by to mohlo být v pohodě. A v tom Štětíně taky, to, tam je hodně linek, myslím teda. Tam nebude jenom jedna nebo dvě, tam nebude víc, tam to bude dobrý. No, ale jinak samozřejmě můžete psát dál. A jak jsem říkal v minulém díle, tak bych rád zajel teda ještě jednou Kounice. Který teda můžu říct, jo, jasně jsou ohraný, OK, ale i tak to chci zajet, no hele, přesně je ta situace. Ne, nemám rád, protože to potom nevyberu. Tak. Protože mě zajímá vaše reakce potom, jak to pojedu s tou Sorkou. Minule to bylo hejtovaný, protože prý s tou Sorkou neumím jezdit, tak uvidíme, jestli jsem se zlepšil. A i tady jsou vlastně ty herboly. Nevím, jak se tomu říká vlastně ani. Oh, jedu moc rychle. Oh, sakra. Ono to skáče, když jdu 5 kiláků za hodinu. To je jako docela divný.
tam bude ještě jeden. Měly by být ještě dvě zastávky, myslím, že. Teď je Tylová, tam to byla obchodní čtvrť, nebo ne? Nebo obchodní něco. A na nádraží jsme vlastně byli. No jedna nebo dvě zastávky by ještě měly být. Možná tři, to bych kecal. Jo, do příštího dílu to budu muset donastavit, protože fakt to mám nastavený na to, abych jenom hrál a netočil, takže. Omlouvám se, no příště ten obraz bude plynulejší už. Na Havránce, příští zastávka, Tylova čtvrť. Tak co? Jo, tady ta mapa, pardon, mapa tak má trošku chybu tady s tím autobusem, že ty lidi vlastně takhle chodí úplně nesmyslně. No, ale tak to se dá přežít. Tady jde o požitek ze hry, ne o tom, kde budou chodit chodci. Nebo o požitek ze hry, požitek z toho, jak můžeme jezdit s autobusem, takhle. O tom to celý je, že jo. Jo, taky jsem měl komentář na jednom videu, teď nevím, které to bylo, kde mi psal nějaký týpek, kolik mi je, že hraju takovouhle volovinu. Prej, nebo kravinu, nebo něco takového. No a tak jsem se díval na jeho videa, co má, a měl tam samý videa ze hry Farming Simulator. Teď nevím, jestli 13 nebo nějakou novější verzi, to bych kecal. A upřímně, jo, tak samozřejmě nemůžu srovnávat vyloženě simulátor autobusu a nějaký zemědělský, ale tohle mi přijde víc propracovaný. Já tady mám simulátor takovýhle toho traktoru 2009. Já jsem vlastně už odmala měl rád simulátory a začínal jsem právě tady na tom. Já jsem, nebo z autobusu, tak jsem měl třeba bus driver a takovýhle, jo. Ale právě z těch farming, tak jsem měl tady ten traktor Zetor snad 2009, to mě takovýhleho to bylo. A můžu říct, že na tu dobu to sice propracovaný bylo, ale nelíbilo se mi to tolik, hlavně ta fyzika tam není úplně taková pěkná, taková propracovaná, jako je to tady třeba, jo. Prostě tady, já nevím, no, jak bych to řekl, je to tady prostě takový lepší. Takže přímě přijde víc reálnější tohle, než celkově ten Farming Simulator, jo. Jako myslím i ta novější verze, co má on. Jasně, tak nebudu tady jezdit po trávníku a zase tady brambory, jo, to je jasný, ale je tady prostě víc prvků, je to lepší, protože mě jde o to, jak je propracovaný model, jo, jak je propracovaná mapa a tak. No a tam jde o to spíš jako si užít to zemědělství, no, takže je mi teda 18, když tak, nevím, jestli si stočete, pokud koukáš na tohle, tak je mi 18 a přijde mi to jako dobrá hra tohle, takže jako asi tak. Já vesměs nehraju nic jinýho, vyjma, ještě paní tady. Vyjma, no vystupte si předem, pojďte. Vyjma Euro Truck Simulatoru. Což bych také chtěl zmínit, že kdo má Euro Truck Simulator na Steamu, tak si můžeme zahrát multiplayer až někdy. Jo, multiplayer, protože mě na to bratranec naved, že je to lepší než single a měl sakra pravdu. Oh, tak to klukům nezávidím tohle. Tak to jim nezávidím. Tak nevím, co je, už to nejde, jo. Ty si tady asi počkej ještě chvíli. Ten jede kam, ten jede, jo, ten jede druhý směr prostě pětky. Tady by měla být někde ještě jedna zastávka, nebo to byla tady ta, ne, tohle by měla být konečná. Konečná, za foku budeme teda na Družný. A tam já jsem to trošku pofejlil, když jsem to úplně poprvý. Protože ona je tam cedule zákaz vjezdu. A pod ním taková malinká cedulka. A já jsem prostě, jak jsem byl rychle, jak jsem to si toho nevšiml. A ona tam byla mimo bus, takže já jsem jel úplně na kruháč a pojedu pryč. Družná, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, jak jsme na tom tady? Dobrý. Ještě před ním a jaj, tak nejsem zvyklý, no. Tak je tam někdo? Myslím, že ne. Ne, tak jenom. Hej, co, proč nám svítí takhle? Bude na slunce. Tak jo, takže to by bylo celý. Vlastně tohle je celá linka. Teď už jenom
Jo, teď se mi to trošku sekalo, protože jsem to přehazoval na Komořany. Tam teda už tady v tom videu nepojedu. Tady vlastně jsem to pofejlil, protože tady je udělané místo pro autobusy a doleva jezdí na mě auta. No a vlastně tady cedule jak něco větší, pokud tam říkám si, tak to bude nějaká stavba nebo tak. No a tak jsem byl doleva a dojel jsem na kurváč. No a co teď, jo? Protože na tom kruháči, tak vlastně tam se nikam jinam nic nedá než na zpátek. Jo, dál už to vytvořený není. Teď vlastně se ještě skočí jízdní řád, tak se to sekne. Tak, dobré. No, takže vlastně se jenom otočíte a jdete na zpátek, no. Takže někde tady v těch místech, nebo já nevím, kde se to tady spavnuje, když dám družnou, tak bychom měli jít v příštím díle, ale uvidíme, s čím pojedu. Je možný, že ještě budu tady ten díl, ten další teda točit dneska, takže se vás nemůžu zeptat, jakým pojedu, že bych to nechal na vás, protože to je přece kravina, že ano. Doufám, že jste to pochopili. Přesně tak. OK, já se s vámi loučím, tamhle už je další spoj, který pojede za mnou. Já bych teda normálně jel v 8.3 na zpátek. Teďka to teda akorát vypnu. Tak jo, takže pokud se vám dnešní díl líbil, budu rád za lajky, za komentáře, za odběratele a u dalšího videa. Ahoj.